Takže, vítejte u prvního mého videa. Jmenuji se Zdeněk Musil, nebo Puma 1, 2, 3. Jak mi budete říkat. A vytvořil jsem si kanál. Takže teď budu natáčet, ne kanál jakože od záchodu. ne takový kanál, spíš kanál na YouTube. No a my teďka budeme natáčet Minecraft. Samozřejmě si někdy pozvoji kámoše. To je samozřejmost. Ale chtěl jsem vám říct, že dneska si tady Skywars na Game Teamu, jestli ten server znáte. Tak je to dobré. No a vlastně já bych chtěl začít natáčet videa, jenže nevím podle toho, jak se mi to bude sekat. A jestli se vám moje videa budou líbit, tak dejte lajky, potom napište si, co chcete hrát. A třeba tady je Lucky Wars, Annihilation, Skywars a takové další věci. Já vám to každý díl bude na něco jiného. Samozřejmě bude chodit i na jiné servery, třeba na Game server a budu tam chodit třeba s kámošema. Já mám totiž Skype, tak s nima budu volat, budu natáčet videa, jo. Takže já jsem si teda vytvořil nový kanál a tak jdem na to. Asi když skočíte do tohohle portálu, vás to portne na místo. Víte, takže a kdo neví, co to je, teď se to chvilku, to se teďka vlastně seká, jak se to načítá, to snad vidíte. No a to, kdo neví, tak tam hraje o to, že jsou tady takové ostrovky a tam máte různé cesty. A na středu je těch cestek nejvíc. A vlastně, ale na středu, a už vidíte, že jsem dostal nějaký dobrý věci. A vlastně účelem je tady jako přežít. Jako poslední přežít. A tady jsou tu na tuhle mapu znám, protože jsou tu ani všechny. Ale my nemáme čas play. A to teda, ale mám všechno super, to je dobrý. A luk, a diamantový meč. A vlastně, jo, a nějaký kolo si můžeme koupit kity. To je, jak jste v té skleničce takový zavřený, tak tam máte takovou sekiru a tam si vyberete třeba kity rytíře a to je tam ten. Vidíte, co to má na sobě? Dívejte. Spadni. Jo, a teďka vidíte, že mě volá kámoš, tak já ho přizvu. Čau. Čau, Pavle. Jdeme natáčet? Já už natáčím. Bože. No, tak vidíte, tak on teďka, to je můj kámoš a my vlastně můžeme s ním volat a s ním hrát a já se ho zeptám, kam půjdeme, Pavle? To je můj kámoš. No, na bedíky. Dobře, na bedíky, na jeden server. Tak my se vám za chvilku ozveme. Řekne, jsme tu zase řekne. Ježišmarja, jo, dobrý. Ježiš, si natáčel, teď řekneš, ne? No, tak jsme zpátky a teďka hrajeme Bed Wars, taky budeme v serveru. A máš to? Kdybyste se divili, kde jsme, tak jsme tady v čekárny a tady vlastně za chvilku, za 30 sekund se spustí hra. A tady máte takový redstone bloken, takové, když si budete takový. Je nás tam nějak hodně. Tak pojď, Pavle, na ten redstone blok. Budeme zase podkopávat? Ne. No, já vím, že to trošku, já natáčím poprvé video, tak jako. No, z začátku jsme měli jeden file s kamerou. No, takže, on zapomněl pustit kameru, takže... No, takže já si na to se ještě zvyknu, tohle bude moje první video, pokud vydám na YouTube. Víte, tak jako moje první video. Jo. A kdybyste nevěděli, o čem to je, tak... Já si jdu pro hlavu. Tak je to... Jo, tak jste na takovým ostrovku s týmem a tam jsou ještě zelení, tam jsou červení, tam jsou ještě nějací modří a tam úplně na druhé straně jsou zelení. Ty máte střed, tam máte zlato, tady máte bed wars, tady máte bronzy a tam máte železo. Za železo se dají kupovat meče a ty meče a... Já jsem číkmádek.
A ještě brnění, tady vidíte, že třeba tady tohle už je za železo, tady taky za železo a luky jsou už za zlato. A myslím, že to jsou, jo, ještě lektvary, třeba sprejka. Ježišmarja, co si a tahle mapa se jmenuje Čipmanci, tak to už tady vidíte. Zase zadělali vodu. A vlastně účelem je, a vlastně vy máte takovou postel. Ježiš, já si nevím, proč nemůžu dát helmu. A vlastně tady máte nahoře takovou postel a tu můžete zaterasit. I podle mě asi víc, co jsou to bedíky. Jo, asi vezmu hezčí hlavu. Jakého DJ. To už není čo. A tady máte postel, když vám ji zničí a zabijou vás, tak jste prohráli, ale můžete někomu i jinému zničit postel. Tak jako, kdybys nemohl, tak co by to bylo? No, a vlastně o tom to je. Když tak si to někdy můžete zahatnout. Ještě hlavu. Já jenom musím udělat střih. Já jsem zase padl. Něco zpátky, musím ještě něco. Jo, tak o něčem takovém to je, jestli jste to pochopili. Proč mám v inventáři další hlavu? Já nic. Já to nechci. Já být muzikant. Jo, asi. Nebojte, začneme za chvilku bojovat, jen si musíme trošku uspořádat věcičky. Jo, tak jen to už nás zničil postel, jasně. A sakra. Tady ten chytrák, co je tady nahoře. A o tom to je, už tam zničili postel, to už tam vidíte. A já už jsem skoro mrtvý, mám asi půl hápka zhruba. Ty žiješ, Pavle? No. Mám golden A apple. tam je nějaký červený. Já mám golden apple. Bacha. Ne, tak je po mně. Tak ne? Kde Jo, je ten dobrý. týpek, kde je ten Je po něm. Sakra, a vidíte, o tom to je. A Naštěstí mě padl golden apple. Ježiš, tady ta holka naše. Co? U železa. Běž zhodit. Asi to jumpla. Body jumping bez lana. Už jí život nebavil. Počkej, my máme cestu na střed. Ale jak se nám tam to dostali? Se bojím, že Nevím, oni šli střechou, ne? Ani tam není žádná tajná cesta. A teď jaký padne legenda. Takový trošku fail na začátku. A máte tady i za 5 železa Lucky Block. Ne, máte za 5 železa Lucky Block a z toho vám může spadnout takový legendary meč a to je meč diamantový, má tam odhození 2, myslím, že nerozbitelnost 2, ostrost 1, no a vlastně to vám může spadnout ten z Lucky Blocku a je to takový nejcennější meč, co tady. Pojď, já lezu na střed. Bože můj, bože, oni mě zabijou, ne. Já nevím, proč jsem šel na střed. Vidím. Pavle, užij si to, jsi sám. Super, užij si. Pavle, skoč, ať si můžeme zahrát jiný. Dohrát. Máš smolu. My uděláme malý. Proč to je? Jo, tak jsme zpátky, Battleship. my jsme u nový mapy. No. Ne, já chci čipmanky. Ne, já jsem hlasoval pro Battleship, máš Tak já smolu. pro čipikánky. Čipikánky. To vyhrává, Battleship vyhrává. To je docela nudná mapa, to mě nebaví. Co, Chipmunky? Ne, Battleship, i když. Ono jsem párkrát byl. Já moc dobrý parkourista nejsem. Já být dobrý češtinár, more, no. Ale more, gaďo. Sakra. Ani stírat neumíš. Evakujte se, dej se schovat. Já jsem špatný parkourista, já ani nedoskočím na tu týčku. Tak to jsi teda. Borič. To měla být king, co? Jo, ne, tady tohle je nenávidí. Ještě na redstone blok to stihne, ne. Tak nestihnem, ale já skáču bungee jumping. Battleship, to je tahle mapí. Ne, to je, ano, to je bez. Jo, to je dobrý. Já už dostavit cestu. Ty už máš jako ty. Já už mám 14 bloků. To kde jsi nabral? Hned jsem šel k tomu bronzu. Já být čorka. Já být ukradnout bronz. Sakra! Teď bývá ještě pár bločků a dostanu se k tomu zlatému. Ne, on se zastavil. Jestli to někdo napíše, tak bude vážně. Ale ne, nepiš to, chci vidět. Ale jako to je pro nepřátelé, chápeš?
Hej ty jo. Teď kdyby to někdo napsal, Já si to že ten za... Říká, Já vím. Hej, on tady, hej, ten typek tady uvízl. Jo, podkopal. Ušetří mu to trápení. Prosím tě. Dej mi ten bronz. Typku. Jo, 2 Ale prostě. on žádný nemá. Chceš helmu? Ne. Já ti ho hodím, já jsem si ho měl udělat ještě jednu. Se shiftem musíš na ty helmy klikat. Pamatuješ, nekonečno helem. My si udělali nekonečný zdroj na helmy. Jo, jo, já mám 11 ironů. Pomoc. Pomoc. Pavle. Pomoc. Já nemám žádný plotky. Já mám u sebe... někdo dostal... Legend. Vidíte? Legendary sword, to je ten diamantový. Máš Já smlouvu? mám, hej, já mám 14 železa, já ti hodím 4. Počkej. Na, Jasně, 4, jo. tady to máš. Tak už jich mám 5. Ježišmarja, postav tady normální cestu. Takovou hezkou. Ne, Tady je odrbanou. někdo pod mostem. Bungee jumping, au. Aha. Tentokrát na ní. Někdo postavil rovnou cestu. Aha. Zatera. A bacha, nechodil bys potom, nechodil bych po tom mostě. Není to ještě dostavěné. Super, užij si to. La, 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 la. Budu mít nejlepší chestplate a Čavoši, nejlepší... jak se máte? Já jsem tam vběhla, vyčorovala jsem. Dobře ty, dobré ty morena. Ty být more. Asi být gadža. Vidíte, já už jsem ozbrojený, já můžu jít na střed. Tak je budu mít za chvilku Legendary Sword a nespívej. No to teda, to je záleží, co ti padne. Krumpáč. A To jsou taky Luk? luky. Jaký? level 2. No, Ale lepší by byl explosiv. explosive. Hej, udělej si taky blok, až se ti padne šíp, tak už jsme ozbrojení. Nechceš dřevěný krumpáč. Proč ne? On už postavil cestu. To si chce. Hej, oni už mají luky. Kdo? Ti Naš. červení, oni už mají luky. Nejsme my červení. Ne, my jsme zelení, ty trubí, trubko. Zastaví to ty blbý týpku. Ježišmarja, kdyby to aspoň nelos. Já jdu na střed. Dobře, tak nejdu. Když zpátky. Jo, já mám na lucky bloky, udělej tady nějakou tu cestu, ať nespadne. Jo, ale jestli ti padne šíp, že mi ho dáš? Jestli mě spadne šíp, že mi dáš ten luk? Ne. Tvar svížností. Je to teraz tu někdo postel, já nebudu, já za to se mám skoro každý kolo. Jasně. Nebo už dlouho jsem nezaterasoval, Ještě dříve bys jsem musel- zaterasoval furt. Ještě bys tak musel umět mluvit. Já neumím mluvit. No, zav si to. Já jsem miminko. Jsi jak jamanec. Jaký čamán, bože. Čamík. Ty být made in Čína. Ježišmarja, já chci na střed. Takže my tam nemáme hotovou cestu, protože ti červení už mají luky. Já už taky. Luky, ale. Je to možné, já mám taky. Ty nemáš... Pojď. Čau. Zadělejte to. Ty jo, my jsme to uvěznili jak sardinky. Budem kempit? Ne. Napiš ten mi. ten červený jde k nám. Ten červený jde k nám. Já mu do hlavy vyrazit krumpáč. A já zase meď. Sakra, má legendary. On má ten legendary. Umíre? Ježiš, sorry, ale jako... Tak přišli jsme o luk, no nevadí. Ty jsi měl ten luk. Hej, sorry, tak ale co kdyby šel k nám? Oni jdou, ne, nejdou k nám. Tak představ si, že mi teďka dáš luk level 2 nebo explosiv, prostě který ti padne, tak mi ho dáš. Asi 400 taky ještě bloků mi dáš. Já mám mrdací tyčku.
Jde to poznat. Postel, Asi to hodně používáš, tak to znáš, ne? No, boom, to je boom. My tady máme takový krásný tunýlek. Tu jeskyňka. Pamatuješ na jeskýňku? Ježiš, ten na středu má, že ti červení to tam úplně ovládají. Vadí ti to, my máme hradby. Já zkusím na někoho jít. Ještě by palce. A já si dám vytvar svížnosti. Svížnosti. Na koho bych ušli? Rejdic? Na tebe. Jeskynka. Ty jsi sama jeskyňka. Já jsem si dal svížnost. Ježišmarja, tady je modrý, ale mě nedohoní. Já mám svížnost. Že tohle znělo divně. Že tě nedohoní. Ne, já radši drhám, ale já se nebojím, protože já mám tu. To bych chtěl nějakou dobrou zbraní, že nějakou, já mám svížnost a to vy nemáte. Dobrý, co? Na jak dlouho? 2 minuty a nic. Už jsme zaterasení, Lumčo. Jo, zateraste tu krásně. Zateraste Ještě musím jít nahoru, zaterasit postel. Oh, gold. A já mám hustě. Jsme by to chodit. Ale jde na našem mostě to odražení. Ty dáš mi ten gold? Proč? Proto. Jo, ty máš luk? Počkej, někdo dostal zase legendary meč. Ty máš luk? Aha, Tak mi ho dej. tak mi ho dej. Tak mi dej ten gold. Ty- Ne, tak já si jdu na střed pro nějaký gold. Ale ty mi dlužíš luk. Jo, já ti někdy dám. Mám tohle explozi. Já ti dám, když budu mít dvojkový. Jo, nedaj si tady vyrobit torčky. Nebo koupí. Já potřebuji ten šíp, dej mi to. Sakra, oni jdou k nám. No tak tady to máš, no. Já ti to někdy... Jo, pojď, tady máš ještě jeden. Dívej, tady máš Okay. tu tvoji týčku, co chceš. To já nechci. Od Tady kdy je téma v tom tunelu. je to tunel. A umři. Už tady střílíš. Já vím, počkej. Oni to zadělali. Pozor, já to rozkopu. Tak Jak tam počkej, nešli po naší tý střeše. Tady to... Jo. Co je? Já jdu hlídat to. Já půjdu po našem tunelu. A víš, co bys mi... Víš, co bys mohl... Oni tam vyslali Matildy, bacha, bacha. Kama. Matildy, bacha, bacha. A kde? V tunelu jsou Matildy. To nevadí, já jsem na tunelu. Tak jedna už buchla. Aby jsme mohli chodit i po tunelu, ne? Tam mám udělat. Oh, Hej, Lumíre, já tady udělám střílnu, jo? udělej. Ježišmarja, my musíme jen kempit. Strašný. Však to nevadí, ne? Oh. A diváky to nebude bavit. Ne. A jestli ne. Au, ojej, bacha. Tak jasně, udělej tam díru, že? Já ne. A jo, jako, ale jak já mám jako Tak střílet. čekej, Já mám jako střílet před zeď. čekej. Lumíre, uhni. Uhni. Musíme do někoho jít. Nemusíš se mi furt To bych plést chtěl za... enderperly, kdyby z raketbloku padaly enderperly. Jo, může ti myslím padnout. No. Jo, už tady máš hotovou střílnu teda, když chceš. Co to je furt za výbuchy? To se mi nějak nelíbí. To jsou Matildy. Já mám 10 ironů. Iron. Pokud mě padne nějaký luk, tak to dám. Takové 2 explosible. Dobře. Já? Hej, hej. Můžu ti to vrátit bow level 2. Jasný. Pojď na vrch. Ale šifr pro tebe bohužel nemám. Tak mi vrátím, co jsem ti dal. Ne. Jo. Chceš podkopat? Pavle. A ti klidně podkopu, mě je to jedno. Já budu otevírat ty lací bloky, takže. A jak je chceš jako otevřít, to se nedá otevřít. Já ti ten shift stejně nedám. Dám, pokud mi spadne z lací bloky. To si oteví, tak rozbíjí lací bloky. Hej, rejdici jsou už 2. Tak to je super, tak jdem na ně. Jo, hej Pavle, pojď.
Já bych chtěl ráž. Tak napiš. Raš na koho? A červené. Červený mě štvou na tom. Jedu na ten střed. Jo, hej, ten typek náš měl ty. Matildy. A Co co tady je? jde na střed? Hej, ti žlutí nemají moc dobrý věci, já bych šel na ně. Mě padl meč. Já se mám, co? Jsi king. Hej, pojď si pro Irony. Mám tady pro tebe překvápko. Hej, já jdu na yellow. Já mu tady odstřeluji. Ať mi padne šíp nebo explozí. Hej, já obsadím žlutým železo. Takže, Pojď k žlutým a potom obsadit železo. Hej, pojď. hej, tak já mám, takže jeden level 2 a jeden level 1. Už jsou v čestce 2 luky. Jeden nám jde na postel. Sakra. Čorný testu. Na yellow, pojď, já jsem u železa. Oni nemůžou. Nemůžu, teď kempím. Ale dívám se na tebe. Jo, tak. No, co tak. Tak a tak. Teda ne kýlí, ještě ne. Jo a možná jak tohle video, možná jak skončí tahle hra, tak mi už asi vypne video. A můžeme přát. O, do česky někdo dal 6 goldů. To jsou blbci. Ale ten jeden luk si někdo už vybral. Prostě. Takže jdu si vyrobit lucky block, ať mi padne exploziv. Nebo končí. Nebo šíp si vyrobím. Exploziv. Chceš pečené kotlety? Kotlety. Mě padly z toho lucky blocku. Já to kýlím. Jo. Teda ještě jsem nikoho nezabil. Tvůj problém, super, užij si to. Ne, já se spadl. Já jsem chtěl na něj jít, tím, že oni mě. Shit. Explosive, sakra. Je po mně. No, to se si nepíším, On má legendary, podle mě. On má legendary. Ne, on má železný meč. Musím ho zhodit. Jo. Zhoďte Já se tam ani neobjevím a už je po mně. ho. Zhoďte ho. Proč jsem tady dělal ty blbé? Tak oni jsou tady 2. Jako vážně. Ano. Supportni sem, klidně. A jeden má z nich Oni mají oba 2 ironové meče. Ne, jeden tam jde na postel, jeden nám jde rašnout postel. Pojď, spadni. Tak já jsem... Jo, tak já spadnu sám, jasně. Bacha! Naše postel už je odkrytá, je po nás, kámo. Tak tohle byl rush. Tak on, teďka si dal někdo tu strange. Máme papír. Já už jenom spektátuju. Pavle, ještě žiju. Tak zdrhej. Jde si. Teď v tom našem tunelu. Jdu se mrknout za tebou. A čau. Au! Pomel, o, b. No, tak my asi ukončíme video. Co myslíš, Pavle? Jo, tak tohle byly menší fajly. No, menší jenom. To je v pohodě. To byly jenom menší Pavle, fajly. pojď na lobby 1. No, ne. Jo, pojď na lobby 1, si se rozlouč. Tak jsem tam, no. A pojď pod pod takové to divné. Tam, kde se spawnuješ. Už padou. Počkej, tady, Pavle. No, tak. Ne, pojď sem. Pro dnešní díl. Sem, podělej. Jo, ježiš. Dívej tady. Pro dnešní díl by to bylo asi všechno.
Ha, já jsem tě zmizel. Snad Já jsem tě zmizel. snad jste si to užili a pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, Já jsem povle. si sedl do židle. Taky chci se dát. Já Na si plus. můžu sednout za tebou. Já tě vidím, já tam vidíme ten šíp. No, já taky ším vždycky na videu. No, tak jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr, další. No a tohle video se vám určitě líbit nebude. Taky si myslím. Pavle, ty jsi taky šíblej. Tak jak ty. No, tak snad jste si to užili a někdy natočíme další, ale pokud se vám tohle video bude líbit. A potom napište do komentářů, co byste si chtěli zahrát, teda co byste chtěli, abychom si my zahráli. No a tak, když se s vámi loučíme, tak nazdar. Tak ahoj. Čus. Ahoj.